Takže čus lidi, vítám vás u prvního videa na tomto kanále a toto video bude ukázka mé pyrotechniky na rok 2025 až 2026. Tento rok toho mám 16 kg, což je o 6 kg víc než minulý rok a je to hlavně kvůli jedné věci, což se chvíli ukážeme. A samozřejmě, kdyby se vám toto video líbilo, tak budu moc rád za like, klíďo i ten odběr. Byl bych moc rád, vás to nic prostě nestojí a podpoříte moji tvorbu. Chtěl bych tady vydávat nějaký videjka, můžete mi i napsat do komentářů, jestli byste chtěli nějaký video velký ze Silvestru. Určitě bych vám to rád natočil, ale to záleží, jestli chcete, takže mi to napište. No a my můžeme jít rovnou na věc. Takže důvod, proč toho je 16 a ne 15 kg, je tato fontána Crackling. Má to 1 kg s tím, že to má 600 gramů slože. Tuto fontánu jsem objednával na Pyro SR. Je tady něco z Pyrolandy, něco z Pyro SR. Když to bude něco většího, nějaký důležitější item, tak vám to řeknu, odkud to je. Dále začínáme teda docela hustýma věcma, ale to nevadí. Limited Edition 20 mm single shoty, ty jsou teda taky z Pyro SR. Ty mám rovnou dvoje. Ať toho máme ranec, víte jak. Dále, co bych mohl ukázat, myslím, že dvoje jsou z Pyrolandy, jedno je z Pyro SR, nepoznám teď co je co, takže sorry, ale myslím si, že takhle, když vám to tady ukážu, tak to bohatě stačí. Mám teda hodně malý stůl na to, takže to budu muset tady nějak skládat, ale to si nějak vádíme. Další věc, Doom single shoty 20 mm, těch mám rovnou 3 balení. Tady máme druhý. Okay. A třetí, jestli se mi to podaří vyndat. Ano. No, třetí. To máme taky, myslím, že 1 balení z Pyrolandie, 2 balení z Pyro SR. Teď nepoznám samozřejmě, co je co. Dále Doom Piráti. Jo. Další Doom Piráti, těch mám asi 5 balení. Tady máme další dvoje. A pak tady ještě, takže další dvoje, takže jich máme 6. Dále úplně legendární věc, kterýho mám asi 5 tun, a to jsou koberečky Kalašníkov, tady máme 4, 70 ran, 5 koberečků, jo, takže takhle. A těch máme tady ještě nějakých dalších 5. No, to musím to tady nějak skládat, ale nevím moc jak. Jinak kdybyste viděli ten bordel, no, neřešte. Jsem tady teďko takzvaně v takové místnosti, kde úplně moc často nebývám. A je to taková spíš pracovna, takže mě omluvte. Prostě není tady nejčistější. Táta tady něco dělá a teda. No to je jedno, Explosive jedničky, to je další petarda, který mám tak 5 balení, ale teď je tady nevidím, takže se k ním když tak vrátím. Další petardy Doomu Mikro, těch mám rovnou asi, tady máme 2, 4, 6, 8 balení nejspíš, nevím teďko, jo tak 9, možná ještě nějaký tady budou. Dále tady už vidím ty Explosive jedničky další 3 balení. Okay. Takže tady takhle budeme zase skládat. Dále meteority, takhle asi jedna z mála tady dětské pyrotechniky, co tady mám. A mám ji hodně rád, meteority jsou super. Mám jich 5 kusů, nebo 5 balení, jo, takže tak. Dále nejsilnější petardy, co mám, bohužel, tento rok. Nebo jako mě to stačí, jo, protože je furt lepší mít toho víc, než podle mě velký a míň. Nevím, takhle to je můj názor. To jsou 120 decibelů škrtací, nebudu to otvírat. Mám to 1 gram, to je nejvíc tento rok, jak už jsem zmiňoval. Prostě stačí mi gram, víte co? No to znělo zajímavé, nevadí. 2 balení Scream Mini, to je píšťalka prostě klasická, taky to jsem ještě neměl, jo.
Takže uvidíme. No, hodně věcí jsem tady neměl, třeba Piráti, tady ty, no prostě hodně věcí jsem neměl, ok. Ale to je jedno, to teď nebudeme zmiňovat, to už jsme měli předtím. Dále petardy Doom Nano, těch mám taky hodně, ale ještě tady nevidím, jo, tady 2, takže tady 4, další. No, pak se k ním ještě vrátíme, ještě tady je víc. Dále tady je Doom Boom Big F2 Silver. Taky jsem ještě neměl. Je to z Pyrolandie a mají asi 0,35 gramů, takže jsem to zvědavý. Dále pochodně do ruky, kategorie F1, ale nevím moc, co to dělá, vím, že to nějak bliká něco. No, jsem na to zvědavý upřímně. Uvidíme. Dále pro porovnání, a jsem na to zvědavý, že jsem ještě neměl ani jedny. Vulcano Fountains, ok. Ty jsou od Klásku a od Panty Super Etna. Od prvního pohledu teda určitě vyhrává Vulcano, ať už svou kvalitou, tím balením vším. Ale měly by být úplně stejný, akorát myslím, že Etna je F2 a Vulcano jsou F1. Takže jsem na to zvědavý. Dáme si je takhle sem. Dále úplně super věc, co miluju a mám každý rok a je to prostě s tím sranda a tedy. Tak jsou mini rackets, v jednom balení 50. Kdyby nikdo neznal, ukážu vám, jich tam teda 50. Takhle vypadají. Prostě to vyletí, zapíská to a pak to udělá takový výbuch jako takový pirátek malej, no. Takže těch mám takhle 2 balení. Já to tady musím skládat, protože tady fakt bude pak za chvilku hodně pyro. Dále 4 další Doom Nano balení. Jo, takže to dáme takhle sem. Dále další 4 balení Doom Nano. Takže taky to dáme takhle sem. Tudíž máme 12 Doom Nano, což je nějakých kolik? 480 petard. Ne, jo, 480 cca, nevím, sorry, jestli. Prostě kolem 450 petard, tak jo. Dále Pyro SR originál, jako dárek k objednávce, samozřejmě z Pyro SR, že jo. Ty mám rovnou dvakrát, protože jsem dělal 2 objednávky z Pyro SR. A pak tady mám úplně stejný petardy, mi přijde Small Silver Crackers, taky 2 balení, takže můžeme porovnat, co je silnější. Myslím si, že to je úplně stejný, ale uvidíme. Dále další dětská pyrotechnika, myslím, že je dětská teda. Ne, pozor, to je dvojka. Tady máme Scream Waspy, taky jedna z mých nejoblíbenějších bulbůstek. Prostě s tím se nám dá a prostě taky agresivní včeličky, no, mám to rád, mám jich 32, ne? Je jich tam 12, 24, no, tak 36 dohromady. Dále klasika každý rok, Piráci, prostě každý rok must have. Rovnou tady další balení a ještě 3. balení, takže 3 balení. Dále fontánky, Explosive Fountain. Tady ta jedna by měla prskat tak 1,5 minuty, nebo něco, jsou fakt jako těžký, je jich tam 8 a jsou taky malinký prostě válečky. Uvidíme, co to umí, jak dlouho to bude prskat, protože nechce se mi tomu reálně ani věřit, že to prská tak dlouho, když je tak malinký, ale uvidíme, je to fakt těžký. Dále Tasmanie, taky prostě úplná, prostě nejlepší snad, jedna z nejlepších prostě co se týče dětské pyrotechniky. Když jdeme na petardy, docela solidní, takový, no ještě tam něco málo je mimo petardy, ale jdeme, to je jedno. Petardy Minibomb, rovnou 2krát, taky moc oblíbená petarda. Mininumy, to tady mám ještě 2krát, ale mi přišla na mé jedna objednávka z Pyrolandie. A já jsem si objednal 2 mininumy, jo. Jedny mi přišly 9,8 gramů, protože to je rok výroby nějakých 22, myslím, 2022 nebo kolik. Ty to tady asi nenajdu. Ale prostě tady ty jsou starší a přišly mi novější. A podívejte, jak vypadají ty nový, jo. Nový vypadají úplně příšerný oproti těm starým, takže prostě. A ještě k tomu mají 0,2 gramů a tady to má, myslím, že na půl gramu na kus a tady prostě od 0,3 gramů míň. To mi přijde jako docela ostuda, ale prostě ty petardy už jdou do hajzlu, no, takže prostě musíme smířit. Dále, trošku jsem se zbláznil, ale nevadí. Minibombky 0,2 gramů, taky docela v pohodě petardy, ale nic moc. A pak 2, 4, 5 balení, takhle nových JC 05,
Slyšel jsem, že jsou lepší než ty starý, jsem na to zvědavý, ještě jsem je neskoušel, takže jsem vzal rovnou 5 balení, protože jestli to je pravda, že jsou lepší, což gramážově vychází, o 0,10 gramů víc, tak budou úplně parádní podle mě a příští rok to je dvojka, takže příští rok určitě must have. Petardy, ale který příští rok už neseženeme, jsou Viper jedničky, který jsem vzal 4 balení rovnou, protože, jak říkám, nepůjdu příští rok sehnat, jelikož je to a kategorie F3, a kdo neví, tak kategorie F3 je příští rok už od průkazu, tudíž to přes e-shop neseženu. Dále, Thunderflower, jo, 6 kusů single shotů, taky jsem ještě neměl, a jsou Spiro SR. Dále, další petardy, co nepůjdu nebo jsou od průkazu, takže moc sehnat nepůjdou. 4 balení bomb, 2 gramů, jo. A chýlíme se ke konci, máme tady ještě 3 balení Kalašníkov koberečků. A dále tady jsou tady labomby. Nechápu moc, že teď to jsou labomby a teď to jsou mini labomby a má to stejně gramů prostě. Přitom to jsou mini a klasický, prostě nevím. Tady bych to měl aspoň být tak půl gramu a tady 0,2, ale má to stejně, což moc nechápu. A poslední 3 balení stejných petard, tak jsou Viper jedničky, 3 balení takhle. Každý balení je jiný, jo, podívejte, takhle vypadá první, takhle vypadá druhý, takový světlejší a třetí vypadá takhle, samozřejmě tady ten nejhezčí, jo, to je nádhera. No, takže takhle asi bych to shrnul jako můj kompletní výbavu, jelikož už tady nic víc nemám. Je toho teda 16 kg, plus teda kilo fontána, jo, takže prostě 15 kg, tady to všecko, krom tady toho. A jak říkám, napište mi do komentářů, jestli byste chtěli vidět silvestrský speciál, protože myslím si, že tady toho máme požehnaně a určitě mi něco zbyde, doufám, že se nějak zase nerozjedu. No a to je všecko, no, takže mějte se krásně a určitě mi napište a krásný Vánoce, krásný svátky. A stejně asi ten silvestrský speciál vydám, OK, takže můžete se těšit a čus.